Pěkný večer, je tu nový týden a s ním i nové výzvy a výhry ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře. Tak se pojďme podívat, kdo z vás bude mít štěstí hned při pondělku. Už za okamžik se dozvíme, jaká čísla vylosujeme dnes 8. června. Ještě předtím ve studiu vítám státní dozor a notáře. Společně čekáme na královské číslo. ...47... ...23... ...62. Dnes nechybí ani číslo 22. 37. ...9. Na cestě už je další číslo 59. 80. Radost udělám těm, kteří mají číslo 40. 17. 54. 75. 76. 4. 45. Věřím, že také máte číslo 34. 39. 19. 52. A poslední volné políčko patří číslu 12. Jakou šestimístnou kombinaci vylosujeme ve hře Šance milion, to se dozvíme právě teď. Vy, kteří s námi hrajete právě tuto hru, tak teď dávejte dobrý pozor. Možná vylosujeme právě vaše čísla. 478 203. Na závěr už se s vámi rozloučím, popřeji vám hezký večer a těším se opět zítra.